Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuji já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Dneska jsme si pozvali někoho, koho byste tady asi úplně nečekali, někoho z takzvaně druhého tábora, ale protože jsme podcast, který strany spíše spojuje, než rozděluje, tak kdo to je Tomáš? Naše pozvání po dlouhé twitterové bitvě, <laughs> kterou vlastně rozsekla tím přijetím pozvání, tak přijala spolu předsedkyně strany Zelených a starostka krásného města Mníšek pod Brdy Magdalena Davies. Vítejte. Moc děkuji za to pozvání, když jsem si ho trošku vynutila, je to pravda. <laughs> ne, tak jenom pro kontext my musíme vlastně říct, že celá ta diskuze začala naší snahou vlastně v tom podcastu dát větší prostor ženám, kteří jsou aktivní ve veřejném životě. A strhla se tam jako obrovská twitterová zápletka, která, která dopadla dobře, která dopadla dobře <laughs> že máme ženu v podcastu a vlastně budeme moci konfrontovat svoje různé pohledy na, na život a na svět, že my tady věříme, že lidi, i když spolu jako nesouhlasejí a jsou třeba na jiných březích, tak tak mají se bavit a, a někam se třeba vzájemně posouvat dál. Takže vítejte a. To mě moc těší. Já vlastně uh, i s tím jsem přišla, já jsem uh, nepředpokládala, že um, třeba se mnou budete souhlasit nebo že vás o něčem přesvědčím, ale jsem hrozně ráda za ten um, prostor o tom, abychom o tom spolu mohli diskutovat, protože třeba pro mě je to nesmírně důležitý uh, nacitit se na pohledy lidí, kteří to prostě vidí jako z jiného úhlu pohledu. Takže ještě to dopadá zcela nečekaně, já nebudu přebývat výsledek diskuze, ale já jsem byl v českém rozhlasu s Petrem Bitnerem. Uh, což je, ne, nejsem si jistý, jestli byl nebo je člen strany zelených, ale, ale uh, je to poměrně jako výrazný levicový jméno. A uh, pozvala si nás tam Veronika Sedláčková do pořadu mm -hmm. pro a proti a vlastně byla hrozně naštvaná, protože my jsme si rozuměli. Jo? A na konci mi říkala, ale vy jste měli být jako proti sobě. Já říkám, ale my jsme neměli důvod. <laughs> jo? Takže často je to takový dojem spíš, který, který je možná povrchní trošku. Dobře, tak začneme obnovenou tradicí třech rychlých událostí, takzvanou pěnou dní. První z nich je, trošku to zobecníme, výrazné zhrubnutí politiky v posledních dnech a týdnech. Otřásá mediálním světem hádka na pražském zastupitelstvu kde se opoziční zastupitelka Alexandra Udženia vlastně střetla s primátorem Hřibem a padaly vyostřené výrazy. Předtím těsně Alena uh, Šlerová svého koaličního partnera sociální demokraty uh, jim oznámila, jak se k ním příště zachová, taky velmi nevybíravou formou. A jak vy to vnímáte, takovou, to, jako to že to se šlape na plyn trošku s tou vulgaritou a, a vyostřením. Je to u zelených taky? <laughs> tak jak já to vnímám? Um, já si na jednu stranu myslím, že jako dobře zvolené s prosté slovou někdy vyjádří jako mnohé. Uh, takže uh, jako nejsem úplně člověk, který by řekl, nemá se nikdy jako mluvit prostě a, a někdy to má svůj efekt. Uh, ale je proto čas i místo. A já si teda myslím, že ne ve veřejném prostoru to místo není. A protože ať už dneska vidíme politiku jakkoliv, a pro mě teda musím říct, že to poslední dobou česká politika je takový trochu um, divoký západ marketingu, tak si pořád myslím, že vlastně uh, politici jsou lídři, uh, udávají nějaký směr v té politice, a pokud uh, nedokážeme, alespoň formálně, to znamená, pokud jsme někde jako reprezentanti nějakých názorů a nedokážeme odlišit to, že nebojujeme s člověkem, ale bojujeme s jeho názorem, tak se obávám, že vlastně pak nemůžeme od té společnosti čekat nic jiného než to samé. A to si myslím, že by byla velká škoda. Mm -hmm. okay. Druhý téma. Druhý téma, čistě pražské. Zajímal by nás teda pohled z mníšku pod Brdy, kde vlastně jsme pozorovali zavádění takové jako velmi zelené politiky v praxi, sklidňování centra města, zavření smetanová nábřeží, části pro uh, automobilovou dopravu. Vzniklo tam, já tomu říkám něco trošku jako kabulské předměstí, kdy pár, pár, pár stolečků pro kavárny vlastně bylo obehnáno takovými betonovými zábranama, 20 značkama zákazu, zákazu vjezdu. A um, Milovníci dobré kávy si tam můžou vychutnat kávu u projíždějící tramvaj. Bylo to jako hodně ostrou reakci veřejnosti na sociálních sítích. Tak jak, jak, jak se vám to líbí? Jak, jak se vám to líbí? Naše nábřeží. Já bych to asi komentovala tak, že a to si myslím, že je poměrně dominantní risk, který já vnímám v současné straně zelených. Že uh, ta, ta současná politika zelených směřuje ke kvalitě života. A, a tudíž vlastně naší, uh, naší velkou hodnotou je uh, zachování kvality života na různých úrovních, uh, včetně toho lidského dědictví, které se týká čistého vzduchu, čisté vody, půdy a tak. A, a tady z toho hlediska vlastně všechny opatření, která vedou ke zvýšené kvalitě života, teďka myslím obecně, to znamená třeba i obyvatelů Prahy, tak jsou prostě vítána a ty, které nevedou ke zvýšené kvalitě života, tak, tak vítána nejsou. Já mám jako hodně podobný příklad z Osla, kde jsem vlastně byla v loňském roce na semináři, který se jmenoval Green Cities a tam vlastně reprezentanti tamní radnice nám ukazovali příklady mnoha proudých silnic, které ještě rok předtím, než jsme tam byli, tak opravdu jako byly zaplněné auty a byla to oblast, kde se hrozně špatně žilo lidem, kteří tam bydleli. A oni vlastně udělali to, že ty ulice zúžili a na těch postranních pruzích udělali právě takováhle sezení, některé ty ulice byly úplně pro a vlastně ten efekt rok potom byl hrozně zajímavý, protože tahle ta oblast úplně ožila. Najednou tam lidi seděli na ulicích a dávali si to kafe a, a vlastně to vypadalo, že to město žije. A rozumím tomu, že to znamená třeba omezení pro lidi, kteří se někam chtějí přesouvat. A a B. No, nebo z A do B. A, a že i proto je potom potřeba vytvořit nějaký alternativní řešení. Takže není možné jenom někde něco zavřít a říct, pořádte si sami. A to určitě ne. A, ale měli bychom společně ty řešení hledat tak, aby vlastně byli spokojeni všechny, aby to nebylo, nebo aspoň do velké míry, aby to nebylo na úkor nějaké skupiny. No, no, ale tady u toho řešení vlastně strašně, takhle zaprvé úplně do očí byla ta forma. Mm -hmm. já nevím, jestli jste viděla ty fotografie toho sklidněného prostoru, jak tam byly ty, ty jako zátarasy a značky a teď ještě rozbitý chodník a jako působilo, opravdu jako nepůsobilo úplně dojmem, jak to říct, jako nebylo to hezký prostě. jo, nebylo to taková mm. ta široká berlínská ulice, mm. jako která je tady často vzorem nebo oslo možná estetický zvíře jako es, mm. opravdu jako esteticky bylo bylo hrozostrašný a druhá věc je, navíc tam jako samozřejmě byla omezená ta automobilová doprava, ale ty tramvaje zhruba metr od člověka, který tam pije to kafe, taky jako nebudí úplně do bezpečnosti a nějaký jako oddychu. A čili jako jedna, jeden rozměr a druhý je, že to bylo udělané takovým stylem jako strašně na sílu. Jo? My si tady teďka myslíme, že to je dobře, kašleme na názor Prahy 1 jako městské části. E, jo, prostě na silu si řekneme, zítra to. Já nevím, jako, jestli to bylo den, dva předem jako oznámený, nebylo to projedný a, a jako bum. Je tohle jako styl, jak, to, jak se tohle dá vůbec jako rozumně prosadit? Mm -hmm. e, to je samozřejmě zodpovědnost každého politika, který chce takový rozhodnutí udělat. E, třeba mm. moje filozofie to není. E, já mám takový úplně drobný příklad z Míšku pod Brdy, kde jsme vlastně potřebovali vyřešit poměrně složitou situaci je základní školy, kde došlo k nějakému rozvoji i jako bytové části, která ale nebyla dobře dopravně dořešená a pak vlastně nám doprava kolabovala v době, kdy se tam motali malinkatý děti a rodiče a do toho auta, autobusy a byla to situace poměrně nepřehledná, nebezpečná. A ten proces, kdy jsme to řešili, tak vlastně celkově trval skoro dva roky. A já jsem ještě předtím, vlastně, než jsem byla zvolena starostkou, tak jsem obcházela lidi v té oblasti a ptala jsem se jich, jaký řešení by preferovali, jestli by se byli schopni s některým řešením smířit, jaký řešení naopak by pro ně byly nepřijatelné. Pak vlastně v době, kdy jsem se stala starostkou, tak jsem vypisovala formuláře, ve kterém oni vyplňovali svoje preference a to se týkalo i třeba škole, které v těch ulicích byly umístěny. Pak jsme dělali dopravní studii, kde jsme měřili, kolik tam těch aut projede. A na základě tady toho celého procesu jsme nakonec udělali zkušební provoz jednosměrek, který samozřejmě částečně znevýhodnil um, znevýhodně lidi, kteří tam bydlí, protože teďka musí obět prostě o 500 metrů dál. Ale naprosto zásadní způsobem to ovlivnilo ten prostor kolem té školy. A, a troufám si říct, že vlastně ta, ta příprava, která tomu předcházela, i vlastně ten zkušební provoz, kde jsme monitorovali zase, jak, jak se stala doprava, tak se vyplatil. Takže pokud bych měla odpovědět na tu vaši otázku, uh, tak já bych to asi takhle neudělala. Okay. Ale mm -hmm. zase samozřejmě neznám ty okolnosti toho, které m, na tom uh, magistrátě koho k tomu vedli. Takže to zase nejsem úplně fundovaná na to odpovědět. OK. Třetí bod. Uh, vláda se rozhodla že půjčí společnosti ČES na, na dostavbu nebo výstavbu dalšího jaderného bloku v Dukovanech. Vy jste šéfka strany, spolušéfka strany Zelených. E, Zelený já vnímám jako někoho, kdo není úplně nadšený, četl jsem si i váš program, úplně nadšený z výstavby dalšího jaderného bloku. Ani já nejsem z něho nadšený, překvapivě, ale co tomu říkáte? <těji> To jste popsal moc hezky, že nejsme nadšení. Um, a já bych to nazvala tak, že zelení si myslí, že to je zásadní chyba. A, a to z jednoho prostého důvodu, že pokud chcete udělat takhle obrovskou investici, která se vlastně začne vracet až někdy po roce 2040, tak musíte poměrně zásadním způsobem zadlužit um, to obyvatelstvo, pokud to chcete dělat tak, jak to chce dělat vláda. A zároveň ale musíte zajistit, že ta energie, kterou si tím tedy vytvoříte, tak pořád bude nějakým způsobem na tom trhu konkurenceschopná. A jediný způsob, jak to zajistit, je, je vlastně bojkotovat jakýkoliv jiný rozvoj, uh, jiný energie. Teď konkrétně mluvím třeba o obnovitelných zdrojích energie, protože uh, pokud by vláda dopustila, že v roce 2040 najednou uh, energie z obnovitelných zdrojů bude tak levná, že bude nevýhodný kupovat energii z jaderného uh, reaktoru. Tak se ta investice nikdy nevrátí. Takže tam musí proběhnout nějaká regulace, aby ta investice vůbec byla uplatitelná. Ta bude uplatitelná samozřejmě z našich peněženek, jako daňových poplatníků, a nejenom z našich, i z našich dětí, a z peněženek našich dětí. A přitom si myslím, že ta situace v energetice, vzhledem k tomu vývoji, který teďka sledujeme v Evropě, bude v roce 2040 vypadat úplně jinak. A ta strategie zelených by v tom se pohybovala úplně jiným směrem. Mm -hmm. OK, k tomu se ještě určitě dostaneme, až se, až se pustíme do programu. Jo. <laughs> A tím teda ukončíme naši sérii uh, třech aktualit. A já bych teda, jestli můžu, začít jako Můžeš. první zásadní otázkou. Kde, kdo, jak, co jsou dneska zelení? Uh, historicky jsme mohli vidět oscilaci mezi stavem, kdy je mnozí nazývali uh, melony zvrchu zelení, uvnitř rudí. Za Martina Brusíka zase to vypadalo, že je to jako od středu –Jaký nebo modrý, my... melouny? To... modrý melouny. –Modrý a, melouny. A, a kde, Matěj Stropnický zase to vrátil, a kde dneska je, řekněme, v rámci toho politického spektra, vy vidíte pozici strany zelených? Mm -hmm. Já si teda myslím, ačkoliv už poměrně hodně přestáváme rozlišovat politiku na pravicou a levicou, protože ten, ten současný model vlastně už takhle nefunguje, tak kdybych přece jen na chvilku tohoto přijala, tak musím říct, že vlastně během toho posledního roku ta strana zažila jako dvě důležité věci. A jedna z nich je, že část um, těch uh, lidí, kteří byli na jednom nebo druhém extrému, tak odešla. A ti, co vlastně byli hodně levicově založeni, tak um, si založili svoje vlastní strany, to je budoucnost a levice. A ti, co byli hodně na tom na tému spektru, které sice v Zelených se nazývá pravicí, ale kdybyste to řekli nějakému reprezentantovi pravice, tak by to byla velmi, bych řekla, um, jiná perspektiva. Ale nicméně tak, jak se v Zelených mluví o středopravicovém směru, tak, uh, tak to byli lidé, kteří třeba odešli do, uh, do topky nebo do pirátů. A, a vlastně um, ta skupina lidí, která zůstala, je nás dneska kolem tisíce členů, tak um, ta druhá věc, která se stala a byla poměrně důležitá, je, že my vlastně teďka Vedeme tu stranu společně s Michalem Bergem uhum. a každý z nás reprezentuje přece jenom do určité míry část té strany. A mm, já v tom vidím jednu obrovskou výhodu a jsem za to nesmírně vděčná, že vlastně to, že my jsme s Michalem um, poměrně kompatibilní dvojice, která je schopná se na mnoha věcech domluvit, tak uh, máme podporu celé té strany. A to, to neznamená tak, že, bychom, jako, že by každý z nás měl podporu celé strany, ale každý z nás má podporu až po části té strany. A tím pádem tou synergií a, jsme a, víc než kdy jindy, a, a opravdu sleduju v tom posledním a, období, řekněme, nějakých tři měsíců, a, hodně intenzivně jsme schopní působit a, hodně jednotně. Mhm. A vím, že ty snahy k tomu byly už v minulosti, ale vlastně... A, ten, ten systém toho jednoho předsedy vždycky znamená, že tam vždycky zůstala nějaká zhrzená část té strany a se s tím nesmířila. Přesně tak. A vlastně tím, že zelení jsou jako do velké míry lidi, kteří jsou vzdělaní nějakým způsobem i filozoficky nadaní, ale tím pádem zároveň i, i někdy jako ne, dost nedisciplinovaný, protože jako mají má pocit, že je potřeba neustále projevovat svoje názory i na venek. A tak to vlastně jako nepůsobilo na vždycky jednotně. A teď si myslím, že vlastně ta diskuse probíhá uvnitř a někdy probíhá poměrně, intenzivně, ale vlastně takhle já to vnímám, že by to mělo být. My bychom si ty věci měli spolu říkat z očí do očí uvnitř strany, ale navenek bychom měli mít naprosto jasný vzkaz pro veřejnost, co vlastně jsme. Já Tomu, tomu úplně rozumím. Který to křídlo vlastně reprezentujete? Protože vy jste no, ne, kusiná, ale co, te, co teda jste? Vy jste vlastně tak šikovně jste neodpověděla, <laughs> že jako, co, co je dneska jako pro voliče, co jsou zelení. Já roz, dneska spíš to spektrum se dělí jako ekonomicky pravolevo, levo a ještě k tomu ta osa progresivní, tradiční, nebo jako, kde, má, kde my můžeme dneska hledat jako zelený? Já to vnímám tak, že my jsme se v Zelených hodně vrátili ke svým kořenům. To znamená, že my pořád vnímáme určitý aspekty těch předchozích politik, ale to, co reprezentuji já, a je to proto, že jsem vzděláním bioložka, protože prostě mám nějaký vlastní životní názor, tak to je návrat k environmentálním tématům, který v dnešní době než, víc než kdy jindy jsou nesmírně aktuální. Já si myslím, že to, co je pro dnešní veřejnost to nejdůležitější, co se týče strany Zelených. Takže to je strana, která um, si um, jako naprosté priority klade, aby um, nejenom současné generace, ale i budoucí generace žily uh, v prostředí, uh, které ve kterém se dá žít, když to úplně jako zkrátím. A já si představím, že moje děti, kterými je dneska 5, 7 a 10, tak by měly svůj dospělý věk prožívat v prostředí, který se podobá Řecku, ve kterém bude obrovský nedostatek vody a potraviny budou nesmírně drahé a všichni budou zadlužený kvůli energii. Tak vlastně to je budoucnost, kterou já nechci pro své děti a proto se snažím v rámci svých možností to nějakým způsobem změnit. Ta, ta strana, ale přece jenom prošla jako tolika turbulencema a poškodilo jí to ve výsledku, protože vlastně naposledy se se dostali do parlamentu v roce 2006. Od té doby to není úplně ideální, kromě roku 2013, kdy byl jako nějaký slušný výsledek větší než 3 Ale vidíme kolem v Evropě, že vlastně v Německu zelení teďka maličko během té koronakrize oslabili, ale, ale jsou, jsou hodně silní a uvažovalo se o tom, že, že jejich by mohl být ten budoucí kancléř. V Rakousku jsou zelený ve vládě, překvapivý vládě. Hodně se, podle mě, to podobá té situaci, kdy uh, byli v Toplánkově vládě, mm. protože mm. Jako s Kurcem samozřejmě, s, pravi, s pravicovou, jako s konzervativcem vlíz do vlády není jen tak, prosím, byť já, byť já si to dokážu jako bez problémů představit. Uh, kde je vlastně ta cesta? Protože ty témata tady jsou, a to téma je téma číslo jedna, za mě jako zcela jednoznačně. Kde je ta cesta, která vás jako může vyšvihnout zase zase do těch sněmovny? Mm -hmm. Já si myslím, že to je cesta uh, k problémům každého jednotlivého občana. Jako Já za sebe třeba vnímám, uh, jak téma sucho už uh, začíná být mainstream, a přitom sucho je naprosto jednoznačným uh, dopadem klimatických změny, kterou spoustu lidí ignoruje, uh, nevnímají jako něco, co by se mělo řešit, ale um, tohle je prostě jedna z těch tváří která se ke je klimatické změně jednoznačně dá přiřadit. A myslím si, že lidi dneska už vnímají, že je potřeba s tím opravdu něco dělat. A já třeba i vnímám v rámci mnížku, že ty opatření, která my se snažíme dělat, tak jsou nejenom přijímaný, ale i očekávaný. Mě nedávno někdo vynadal, že jsme někde posekali trávu moc nízko a říkali, paní starostko, vy zelená, sekáte, vy máte přece sekat málo a to nejvíš, aby se ta voda nevypařovala. A, takže to téma jako v té společnosti rezonuje mnohem víc, než si třeba let dokáže představit. Ale já to myslím teď spíš z hlediska té praktické politiky, protože hmm. vy jste sama na začátku říkala, nebo možná to bylo ještě předtím, než jsme našli natáčet, že žijeme v době toho jako opravdu bohapustýho marketingu, kdy vlastně na tom programu jako až tak nezáleží, nebo vlastně vedou strany, vede strana spíš, která vlastně má program od každého trochu, jo, někam se nevyhraňuje, nedej bože v, v ekologii nebo v ochraně životního prostředí. A tam, jak, jak, vlastně, jak to jako můžete prolomit, protože uh, já jsem se koukal vlastně na ty mediální výstupy vaše a je vidět, že Samozřejmě, jak ta strana oslabila, tak ty média si nezvou zelený. Jo? Nezvou vůbec. Já jsem se koukal, kolik jste měla rozhovorů a uh, vlastně mi to přišlo docela málo. Jo? Takže vlastně my jsme takový hodně otevření. <laughs> tak jak to vlastně tohle, jak to je, pro mě je to jako skleněný strop, kde, kde tady se bude strašně těžko prorážet. No a jestli to můžu doplnit, není to trochu pirátama? Protože já... Moje třeba vnímání je, že Piráti mají samozřejmě svoje témata, ta transparentnost a, a tak dále. A že oni jako celkem akcentují to, to životní prostředí. Jo, sama jste vlastně řekl, že část těch členů vlastně historicky jako skončila u Pirátů. Tak není to vlastně teďka váš takový největší blok, to je jejich přítomnost a celkem jako větší voličská podpora? Mm -hmm. A určitě ne největší, já se k tomu za chvíli vrátím, jenom abych nezapomněla Jop. tu vaši otázku, jak vlastně tohoto prolomit. Já jsem vlastně i proto začala mluvit o tom suchu. Já si myslím, mm -hmm. že ten ta chyba, kterou my jsme jako zelení dní minulosti dělali, je, že jsme opravdu jako běželi na míle dopředu před všema ostatníma. A tam uh, jako nedocházelo k tomu porozumění, my jsme to neříkali s rozumitelným jazykem a když si vezmete, že vlastně uh, dohoda, jako mezinárodní uh, dohoda o ochraně klimatu byla sepsaná v roce 1992 a to téma tady je opravdu jako na celosvětový úrovni už je 30 let uh, a že za ní vlastně říkají pořád to samý uh, v tom v smyslu, jako je potřeba chránit klima, ale jako nikdo je neposlouchá. Tak to není chyba těch lidí, to je chyba toho, kdo to říká, protože to prostě evidentně neříká tak, aby to všichni uh, slyšeli. A ne, samozřejmě v tom hraje jako nějakou roli i, i politika, protože i vědci říkali 30 let něco a nikdo je moc neposlouchal. Ale když se vrátím k té vaší otázce, tak vlastně mm, ano, je to těžký prolomit, protože uh, já se teda troufám říct, že vlastně po těch prohraných volbách v roce 2017 uh, úplně logicky strana zelených nikoho nezajímala, ale my jsme potom zažili třeba i Trochu takovou až jako cílenou diskriminaci. My jsme třeba podepisovali uh, koaliční smlouvy na senátní kandidáty, kde byly čtyři koaliční strany a uh, ty média nás jako z toho vynechali. Vždycky jako jmenovali nám ty tři strany a tu, tu naši už ne, ačkoliv my jsme tam byli třeba finančně úplně stejným podílem a měli, měli jsme v té koaliční smlouvě úplně rovnocený um, a práva a povinnosti. Uh, takže, a možná, že to bylo nevědomí. já vlastně jako vůbec nechci nikoho obviněvat z toho, že že se snažil smazat stranu zelených um, z mediálního světa, Protože prostě uh, ta chyba byla hlavně na naší straně, ale je to samozřejmě těžký hrozně uh, překonávat. A já věřím tomu, že jediný způsob, jak to překonat, je přesně najít uh, tu cestu do srdcí lidí, kteří um, sdílejí to, že budoucnost uh, se ne a vůbec celý vývoj a to, jakým způsobem hodnotíme, jestli se máme dobře nebo ne, nespočívá ve výpočtu HDP a spotřeby, ale spočívá v kvalitě našeho života. To se to sice opakuju, ale musím říct, že třeba během koronavirové krize se to poměrně hodně ukázalo, protože lidi nemohli cestovat, někdy se jako ani nemohli nikam zvlášť pohybovat. A najednou jsem slyšela o od spoustě od spoustu rodičů, kteří... A hodně pracovali a vlastně neustále se někam přeměstňovali a měli málo času na svoje děti. A tak říkali, my jsme strávili společně měsíc na chalupě a teď najednou jsme s těma dětma na sebe měli čas a četli jsme si pohádky a povídali jsme si o věcech a trávili jsme čas v přírodě, protože nikam jsme nemohli. A... A pro mnoho z nich to jako bylo poměrně zajímavým objevem, že ačkoliv se třeba v mnoha případech jednalo o rodiče bohaté a, a tohoto dobu už by byly někde na Maledivách, tak vlastně a, trávili ten svůj čas někde na Brdech a, a, měli pocit, že vlastně ta kvalita života se jim zlepšila. A, a v tomhle tomu já vidím tu příležitost, jak vlastně zelení, pokud my budeme jako strana Uh, uvěřitelní a důvěryhodní v tom, že jsme schopni toho dosáhnout. Takže uh, ten strop můžu zase změnit. Hmm. A, ten, a ta otázka na ty, na ty mm -hmm. Piráty. Mm -hmm. Já si myslím, že my se s Piráty v některých tématech určitě překlíváme, proto i vlastně tam jako byly minimálně za začátku velké sympatie. A, a na mnoha místech Piráti kandidovali vlastně do různých nejenom teda lokálních voleb, ale třeba krajských voleb společně na jedné kandidáce. Uh, a já jako otevřeně říkám, že si práce uh, Pirátů v některých oblastech velmi vážím, že to je prostě práce, která je potřeba dělat v té sněmovně. Uh, na druhou stranu, uh, pro mě jako spoluprotetkyní zelených, uh, to ten rozdíl mezi zelenými a Piráty vnímám v jedné velmi podstatné věci. Uh, pro mě um, zelení, jako ta základní filozofie zelených je sdílená zodpovědnost. A e, tak, jak já vidím Piráty, tak e, ta filozofie Pirátů je osobní svoboda. A tam si myslím, že e, se i rozchází potom e, to, co v, v tom konečném e, výsledku chceme, i co se týče třeba e, ochrany životního prostředí, protože e, ve chvíli, kdy máte pocit, že jste spoustu odpovědní za to, co žijete, tak e, jako ten, ten váš přístup je trochu jiný, než když chcete, abyste si mohli dělat, jako, ne, nechci říct úplně, co chcete, ale jako, v tom tom smyslu. Tam ještě, já jsem na to už právě narazil v tom uh, rozhovoru s Petrem Bitnerem, který jsem tady zmiňoval, kdy jsme se bavili o tom, jak jako jít dál a já jsem mu vlastně říkal, a myslím si to částečně, jo? Uh, jestli není určitá cesta, teď to nemyslím jako v radikalizaci, ale v určitý aktivizaci, protože tady jsou, jako, až už mluvíte o suchu, anebo když budu mluvit o elektrárnách, uhelných elektrárnách. Na já mám třeba trošku jiný názor, k tomu se určitě dostaneme, ale vlastně v těchto, těchto klíčových tématech pro vás, ať už je to omezování emisí, sucho v krajině a tak dále, jestli se nedá ta pozornost při, přitáhnout prostě nějakou určitou aktivizací, radikalizací maličko, nějakou akcí jako větší, která těm zeleným je poměrně vlastní, nebo je minimálně vlastní těm uh, neziskovým organizacím, které jsou do značné míry sympatizují se zelenými. Hmm. Tak jednak historie zelených ukazuje, že taková radikalizace už tady byla, že vlastně uh, mnoho takových různých akcí proběhlo ohledně třeba prolomení těžby limitů a podobně. Uh, a já si myslím, že to má svoje místo. Prostě logicky um, ve chvíli, kdy nemáte exekutivní moc, tak musíte sáhnout k nějaký jiný formě uh, upozornění na nějaký téma a z toho vzniká aktivismus a tím pádem je logický, že vlastně ve straně zelených je řada aktivistů, protože vlastně uh, něčemu věří, ale nemají jiný způsob, jak to změnit, než vlastně upozorňovat na to, že je něco špatně. My si nejsou zlenivělí už trochu. Kdo? <laughs> Ty, tyhle, ta, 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 aktivistická část, že bych jako čekali připoutaný neustále na, na nějakým těžebním zařízení. A viděl jsem mi naposledy připoutaný, myslím si, že to bylo, někdy v zimě nebo no, v zimě. Podle mě na podzim byla zima na jednom. No, to, bylo tom, dolu Bílina, nebo, nepamatu, dolu to bylo v Bílina, nebo v teď si v kterém přesně dolů to bylo. já, jsem vešených. o tom do, dokonce psal článek, který jako byl o tom, že ty aktivisti, tak jak si pamatujeme z 90. let, tak tam, teď už to bylo jako hodně o na sociální sítě, pak jim došly baterky a pak vlastně řekli, že teda byť ten protest měl trvat do skončení doby uhelné, tak skončilo já nevím, po 48 hodinách, protože jako byla zima a ráno byla to, a nějaká tam asi opravdu námraza a sešli a zástupci těžební společnosti jako uvítali, dali jim tam teplé nápoje a tak, a jako dělal, to na mě takový dojem happening. takovýho, že tak jste si tak jako, jste si to řekli, tak díky a, a zase za rok přijďte jako na rypadlo. Jo? Mm -hmm. Je, já jsem se teďka na chvilku představila Wernera Koglera nebo Roberta Habeka, připoutaného k nějakému uh, těžebnímu stroji. Um, to asi ne. prostě uh, já to takhle nevnímám. Já jako, já třeba jako nesmíně si vážím ty aktivity uh, skupin, který uh, tohoto chtějí dělat, protože chtějí připoutat mediální pozornost něčemu. Ale strana zelených je prostě politická strana. Takže já věřím tomu, že my bychom měli být politiky a političkami, měli bychom přicházet s řešeními. Občas bychom samozřejmě na ně, nějaký zůstanem měli upozornit, protože když nás nikdo nechce slyšet, tak je to složitý. Na druhou stranu uh, jako pořád ještě máme... Uh, pár starostek a starostů, pár reprezentantů v kraji, kde tyhle ty hlasy zní a, a přece jenom tahle úroveň je pořád ještě lidem nejblíž v tom smyslu, že tam si ty voliči můžou ty svoje politiky prověřit. Prostě je znají osobně, naučí se poměrně rychle, jestli se takovým lidem dá důvěřovat, jestli plní svoje slova nebo neplní. A tam já vidím velký potenciál takového, toho, co se říká v angličtině grassroots, prostě ten růst ze spoda. Já mm -hmm. jsem jenom, jenom v jednom vašem rozhovoru právě narazil a, a to, chci se vás zeptat, jestli vás to na hru netrápí, že vy jste říkala, že, že jste v nížku vyhrála mimo jiné i proto, že vlastně za váma chodí lidi a já vás budu volit, i když jste zelená. <laughs> jo tak to je takový. To je podle mě ten, ten strop, který se těžko proráží, protože já si pamatuju, když byl Ondřej Liška, šéfem strany Zelených, tak byl takový skvělý klip, který jsem si jako včera pouštěl, kdy Ondřej Liška repuje, jde po Můj ulici. Se zelený. <laughs> Můj se zelený. Se zelený. A ta, ten, klip je úplně fantastický. Jo. To byl a, dobrý. a ta muzika je dobrá, všechno je tam vlastně dobrý. A úplně, úplně jsem se jako rozářil, když jsem si to pustil, ne, že bych šel volit Zelený, ale uh, nicméně si pamatuju, že jako spousta lidí z mýho okolí vlastně v té době, kdy tam byl ten Ondřej Liška, to volila, protože to bylo takový jako cool. Ono to nebylo vlastně ani levicový, ani pravicový. Jo. Je to vlastně, to je ten strop pro mě. Jestli vám to jako vlastně, jak vy jste na to reagovala na té komunální úrovni, když vám řekli, hele, já vás budu volit, když jste mm -hmm. zelená. Já jsem si uvědomila, že vlastně, až to možná, tak ode mě nebudete čekat, tak já jsem vlastně v něčem městně konzervativní, že já ve chvíli, kdy jsem Už se rozhodla, přidělá, <laughs> zajímá, <laughs> tak já když jsem se prostě jednou rozhodla, že budu ve straně zelených a, a já se přiznám, že já jsem nechtěla ani být v žádné straně, ale pak vlastně ve chvíli, kdy mi došlo, že, um, že vlastně jako to je asi ta jediná cesta, pokud budu chtít něco změnit ve veřejném prostoru, tak když jsem se jednou rozhodla, že budu ve straně zelených, tak prostě budu ve straně zelených, dokud ta strana bude existovat. A, že, jako kdybych chtěla jenom uspět v politice, tak jsou různé kanály, jak to udělat, ale to je cesta, která mě nezajímá. A já jsem se rozhodla, že i navzdory tomu, že vlastně ta, ta špatná povězených určitě spoustu lidí odradila, takže se to pokusím změnit tím, že budu dělat to co vnímám, že je v tom místě potřeba dělat, že si získám důvěru lidí na té osobní úrovně, o které já mluvím. V tom, že jako starostka přece jenom jsem lidem mnohem blíž, než když sedím ve sněmovně a můžu teda poslouchat to, co je skutečně trápí a, a ukázat jim, že jsem taky jenom člověk, jeden z nich, kdo se snaží v té společnosti dělat nějaké změny. A ne proto, abych se někam vyšpohala, ale proto, abychom vlastně v celém tom městě byli schopní naší společnou životní úroveň pozvednout. Hmm. A když to, když jsme se bavili o tom, že v nějakém aspektu to třeba bylo cool v nějaké době být zelený, nepochybně bylo. Jak vy vnímáte takový jako ty až opravdu nátlakový akce typu Extension Rebellion, který prostě přijdou a zablokují teďka silnici. A tohle nátlakou akcí, která ale vyvolává u těch, řekl bych, běžných lidí, zejména těch, kteří stojí pak v té frontě, jako čirou nenávist vůči tomu záměru. Já jsem ochotný diskutovat s někým o tom, poslechnu si to, ale jako jakmile někdo přijde a zabrání mi do práce, tak to neakceptuji jako součást nějakého demokratického uspořádání jak tyhle akce jako ovlivňují to, protože prostě samozřejmě to není součást strany zelených, ale vlastně je to to zelené hnutí, řekněme globálně, který má tohle radikálnější formu, je to něco, co vás taky jako limituje, nebo jak se na to díváte? Limituje v jakém smyslu, myslíte? No, že, že narážíte na to, že spousta lidí, kteří by to se třeba... Se normálně by se jako... Jsou otevřený bavit se o tom, že životní prostředí je jako důležitý a tak, ale odpuzuje je radikální jako aktivismus, který jim zasahuje do jejich práv a, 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 to, a, a berou to jako něco, co je vlastně součástí toho zeleného hnutí, která, která jim prostě vadí a tím pádem pro ně končí ta diskuze. Mm. Já jim asi rozumím, ale zároveň vlastně uh, si třeba uvědomuji, že míra aktivismu je je individuální nejenom z hlediska toho, kdo ji dělá, ale z hlediska toho dopadu. To znamená, že to, to uvědomění ohledně toho problému, ke kterým se ten aktivismus vztahuje, je hrozně různý. V té společnosti opravdu jsou lidi, kteří mají pocit, že, že všechno je v pořádku, nic se nemá měnit, až po lidi, kteří si říkají, ty měli bychom něco dělat, ale nevíme co. Hmm. A a když zablokujete cestu do práce člověku, který už o tom dávno ví a chce nějaký konstruktivní řešení, tak je logický, že bude naštvaný, protože to prostě jako pro něj je úplně ztracený čas. Pro člověka, který žije v nějaký vlastní bublině toho, že se nic měnit nemá, tak vlastně to jako může být ten impuls, který říká, proč ty mladí lidi jako říkají tohle. A, a je tam prostě můj ta, Tonda a Franta a jak je to možný. To jsou prostě moji synovci a, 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 oni to dělají a proč. a, a vlastně myslím si, že tohle to je podstatou těch, aktivistických nutí. jako vyburcovat lidi, kteří do vůbec neposlouchali. Ale a znovu zdůraznuju, že vlastně tohle není politika zelených. Jako my do jisté míry s tím můžeme sympatizovat z hlediska toho uh, přitahování um, pozornosti k tomu tématu, který si myslíme, že je důležitý. Ale, ale my jsme prostě ty politici, kteří mají navrhovat ty řešení. To ještě přitahování k tomu tématu, to vlastně se dá jít ještě trošku dál ke Grétě Thunberg, která vlastně asi udělala hodně pro to zelený hnutí, to spíš by mě zajímá, co si vlastně o ní myslíte nebo jak ji vnímáte, ale z mýho pohledu ten problém komunikační, protože já, když to vezmu, že my jsme zástupci konzervativního tábora, tak my se s váma nepochybně shodneme, že ochrana životního prostředí je číslo jedna, a je to konzervativní hodnota, to si tak jako od vás vezmeme. A, jsme, <laughs> jsme schopní jsme schopni samozřejmě já úplně klidně s váma půjdu jako protestovat tamhle proti vysoušení mokřadů bez problémů. A klidně se tam přivážujeme, to úplně jedno. Jo. a... <laughs> Uzavřete někdo <v> sásku rychle. <laughs> můžeme, můžeme se dohodnout a najít nějaký mokřad, a který vysouší agrofert a jdeme tam. nicméně mě tam maličko na tom vadí. A to, to je to, co mi vadí na tom Extinction Rebellion. Mm -hmm. Je vlastně ten strach, který vlastně Oni přitahují tu pozornost s vyvoláváním v strachu, což je, slyšel jsem vynikající podcast na, na tohle téma, což vlastně říkají tak, taktika, to bude z ní přestřeleně, ale jako dává to smysl taktika teroristických organizací. Jo? Šíření strachu z něčeho a samozřejmě tím prosazování toho svého názoru. Tak mě by zajímalo ten pohled váš na Gretu Thunberg a, a vlastně na to využívání toho strachu z té změny. Hmm, já začnu tím strachem. Uh, to je jako hrozně uh, tenká linie, to je takovej, um, takovej, taková cesta na ostří nože pro mě, protože uh, na jednu stranu uh, je, je důležitý do toho veřejného prostoru dávat fakta. A musím vám říct, že když jsem si poprvé přečetla IPCC report uh, o, o stavu životního prostředí um, globálně, Uh, tak jsem měla pocit, tak to už můžeme rovnou zabalit. To, to, to nemá smysl nic dělat, protože ten výhled je tak strašný, že um, cokoliv uděláme, tak to nemá smysl. Ale on to samozřejmě tak není. Uh, on je to vlastně jenom um, pro lidi, kteří čtou vědecké články a kteří rozumějí tomu jazyku, tak je to volání o pomoc. Uh, musíme něco změnit zásadně. A, a pro někoho je to strašení, a pro někoho jsou to fakta. A tam jako rozlišit mezi těma dvěma je hrozně důležité. Protože pak jsou, pak je strašení pomocí strachu uh, z něčeho, co neexistuje. A, a tam já vidím ten velký problém. Pokud něco neexistuje, ale já vlastně manipuluji lidi k tomu, aby se nějak zachovali, uh, tak je to pro mě čistá manipulace. Je to prostě jenom, uh, jako snažím se dosáhnout nějakého cíle po, jako velmi nečistým způsobem. Ale pokud někomu říkám, je to takhle a musíme si tím něco udělat, tak pak už je to jenom o té míře toho, Uh, sdělit tolik faktů, abych tedy lidi úplně ne, ne kompenzovala, ale zároveň vlastně dostatek na to, aby měli, neměli pocit, že, potřeba, že, že není potřeba nic udělat. Že jako stačí uh, doma vylít pár kyblíků um, uh, z dřezu na zahrádku a všechno je v pořádku. A tam si myslím... Ním... jsem si úplně vzpomněl, kdo u vás vylívá kyblík ve <laughs> <Straně. laughs> um, No a co se týče Gréty, tak... Um, já mám vlastně pocit, že ten, ta největší kontroverze je vyvolávaná tím, že, že Greta uh, nepředkládá svoje názory na stříbeným um, podnose, uh, zavázený růžovou mašličkou. Protože všechno... Nepředkládá? No, nepředkládá. Aha. Um, si že, právě že před, jako před, předkládá? No ona je předkládá, ale ne na tom stříbeném podnose. A to, co tím myslím je, že... V dnešním světě vlastně se od vás v tom veřejném prostoru očekává, že když budete chtít něco obhajit a něčím argumentovat, tak vlastně tý, tý skupině lidí, který vládne, která vládne a která má tu, tu rozhodovací moc, tak to jako přinesete hezky zavázaný na tom, s tou mašličkou, s tím příbeným podnosem, tak, aby vlastně to jako pro ně bylo příjemný. A ten způsob, který zvolila Greta, je, je vlastně velmi kontroverzní. To, jakým způsobem se vlamovala do toho, do toho veřejného prostoru, ale ten obsah. Ten obsah je prostě jenom zhuštěný IPCC report za období od roku 1992. A pod všechno, co ona kdy publikovala jako z hlediska faktů, bych se já podepsala, protože to je úplně korektní přepis toho, co se opravdu děje. Ale ta forma, je, je, pro spoustu lidí hrozně neskousnutá a, a s tou formou a, někdy vlastně vylevají i ten obsah. No pro mě totiž, mě se strašně líbí taková ta snaha z toho dělat jako spouru dítěte a nějakého hnutí, které jako vzniklo proti moci, jo. protože přece tam moc jako se před tou Gretou klaní. Oni si pozvou do Evropského parlamentu, teď tam všichni nábožně poslouchají, v Senátu nebo kde byla v Americe, jako ona ne, jako to přece není postavený tak, že ona by, že by to byla taková ta jako grassroot aktivita, která tu moc postupnýma krokama to, ale celý to působí naopak jako velmi dobře připravená jako PR aktivita, která jako má jako obrovský auditorium u těch nejmocnějších lidí jako na, na planetě, kteří to berou jako Nevím, jestli pr nebo imidžově, jako věc, kterou, který se jako připojejí, podpořej. To není jako dizent přece. To jako má absolutní, to je jako establishment, vlastně Greta. Mm -hmm. Dneska už, jo? No, um, od začátku. To já si úplně nemyslím, uh, ale každopádně si myslím, že to je vlastně tý, ten hlas budoucí generace. A já musím říct, že na mě, jako hlediska projevu, trochu víc než Greta, udělala dojem 16. letá dívenka, kterou jsem slyšela promluvit v Norsku, která jenom mluvila o tom, až to hodně zkrátím, že miluje život. A mě to tehdy se nesmě dotklo jako matky, protože tam mi vlastně došlo, že těm lidem nejde ani o nějakou publicitu, ani o to, aby se jim klaněly různé mocnosti. Jim jde o to, a aby až vyrostou a budou mít vlastní děti, tak aby ten svět vypadal tak, jak si ho pamatuju. Když se podíváte dneska na Českou republiku a třeba na Brdy, který musím říct, že jako třeba sochu odolává jako mm. nejlíp, tak ten výhled pro moje tři děti je, že až budou stejně starý jako já, tak minimálně polovina těch lesů už tam vůbec nebude. Bude to vypadat tak, jako na Vysočině. A to je něco, co můžeme do nějaký míry ovlivnit a já bych to hrozně ovlivnit chtěla, a vlastně to všechno, co děláme, by mělo směřovat k tomu, že nechceme těm dětem předávat ten svět v horším stavu. A, a v každé legislativě každého státu, který nějakou legislativu k ochraně životního prostředí má, a já jsem se hodně pohybovala v legislativě třeba australský, která má jako velmi dobře propracovanou ochranu životního prostředí, tak v každé té legislativě je vždycky napsané, že současní generace mají předávat ten stav životního prostředí ve stejném nebo v lepším stavu k té další generaci. Ale opak je pravdou. neustále no, no. Těm, uh, život, těm našim generacím předáváme životní prostředí, který vždycky o něco v horším stavu. To jsi, a, a, a je u nás horším, protože my si my o, jsme o, vyrostli o, za komunismu. Přesně tak. Jako, já jsem podle mě, no, my jsme asi. Vši, I vy, my všichni jsme generace, která se narodila do systému, který to tady totálně zdevastoval životní prostředí, a naopak my jsme zažili podle mě největší návrat obnovu té přírody, jako k tomu, že. Máme úžasný šumavy Krušní hory, které byly málem jako, jenom holý skály, tak najednou mm. jsou to jako nádherný ty. To znamená, není ten, ten fatalistický pohled, že to všechno jde jako jenom furt do háje, není vlastně jako ne, jako přímo v rozporu s tím, co my jsme zažili. Mm -hmm. Já ho teda nechci vůbec prezentovat jako fatalistický. Je, yeah, a... je tam jako na konci, je ta, vy jste, jste, jste to sama řekla, jako na konci bude to, že tam ty lesy nebudou a ta kvalita, že, jo, jako je to, směřuje to k nějaký katarze, jako která není dobrá. Mm -hmm. No, to je jenom shrnutí toho faktu. Já teďka se pokusím popsat v tom, že když se na to díváte vlastně perspektivou, to hrozně záleží právě z jaký z jakého úhlu pohledu se díváte nebo z jakého období? Protože když se na to díváme my, jako generace husákových dětí, řekněme, tak určitě tam vidíme obrovský pozitivní posun v některých, v některých oblastech. Ale pokud bychom se na to podívali perspektivou toho, jak to bylo za první republiky a Masaryka, a jak to je teďka, tak je to prostě posun k horšímu. A tím pádem. Já, jako když se dívám na českou krajinu, tak v některých oblastech je teda rozhodně lepší, než když jsem se na ní koukala jako dítě v době komunismu. Ale vlastně ten stav jako v tom čase, a teď se díváme na ten čas, um, nechci úplně říct geologický, ale vlastně biologický, tak ten, ten stav se neustále zhoršuje. To je fakt. Um, ale neškodí teda tomu, když se vrátím, jako tomu hnutí, ta já nevím, jak to říct, jako jestli kampaňovitost, nebo jo, protože vlastně svět, světka má za poslední desítky let jsme předpovědí, který začínají římským klubem. Taková bude teplota, jo, to se stane, Algor naposledy budou v tom a tom roce se roste auto. A všechny ty předpovědi vlastně jako dali před nás tu katastrofu a tak ta se jako nestala, jo. A teď je tady další katastrofa, která se blíží a jako nikdo nespochybnil, že se něco mění, ale e, jako neškodí tomu to, že vlastně vždycky v nějakém časovém cyklu se vrátí tahle fatální předpověď a e, vlastně pak se ukáže, že to jako není až tak taková hrůza? Já to ještě maličko, maličko ještě, ještě, ještě doplním. Tam spíš jde o tu prezentaci těch důsledků, protože jak to mají zmiňovat Al Gore a Léta a, a nevím co všechno. Já jsem si teď zrovna našel tu jeho knihu slavnou, kterou mám doma, to byste nevěřili. Země na myšceva. <laughs> A přesně tak. A, e, ale my vidíme, jako, že ta teplota se, se zvedla podle těch, e, podle těch původních odhadů, tak ten, ten to, co odhadovali věci, dokonce ještě přečilo jejich očekávání. To oteplení. Ale jakoby ty důsledky tam nejsou. Že my vlastně někdy jako strašnými důsledkama, které nejsme schopni předjímat, protože prostě vy, vy nám to asi řeknete líp, že jste bioložka a dokážete to, to vidět líp. Že vlastně někdy z toho vývoje vyvozujeme větší důsledky nebo katastrofálnější, než to může výsledku mít. Uh -huh. A to je ta debata o tom, jestli my má, máme možnost to ovlivnit... A nebo se tou máme přizpůsobit. Mm -hmm. mě pro mě je vlastně hrozně zajímavé, že tohle říkáte, protože já to naopak vnímám tak, že, um, že se to naplňuje. Protože um, když se podíváte na to, um, dneska jsou třeba stav podzemní vody v České republice je nejnižší od roku 1992. A tohoto, um, jako ten, ten stav sucha v České republice byl předvídaný, že, že to bude takhle vypadat na rok 2050. Ale je rok 2020, takže my jsme jako o 30 let uh, v negativním smyslu přečili ty očekávání vědců. Uh, to, že vlastně to ještě spousta lidí nevnímá jako problém, to už je druhá věc. Uh, ale to, že ten problém reálně existuje a to, že vlastně ten, ten zbytek té pozemní vody, který tady je uh, je ze 90% ještě navíc nečištěný různýma jedama, uh, to je taky fakt, který vlastně uh, jako v tom veřejném prostoru možná ještě dostatečně nerezonuje, a, ale tohoto všechno už se děje. Dobře, tak ale asi i sama připustíte, že jako předpovědi římského klubu a další, jako takový ty velké, řekněme, globální kampaně, já se ze svého dětství vzpomínám na ozonový díry a tak dále. Já myslím, že se nepřijeme o to, že, že jako životní prostředí je jako zásadní hodnota, klíčová pro nás, pro všechny. Ale bavíme se o té kampaně. A já rozumím tomu, že určitě jsou i předpovědi, vědeckých, vědecké, které jako se naplňují, ale to jsme na té jako mikroúrovni toho, toho životního prostředí. A tam pak ale zase vyvstává debata, že jestli opatření, která se jako přijímala uh, historicky, mimo jiné dost často i s tím backingem toho zeleného světonázoru, typicky uh, biopaliva přímíchávání složek do dopaliv e, a vlastně celý systém jako evropských dotací zemědělských a tak dále tady nevytvářejí vlastně e, umínělé prostředí, který, jako díky kterýmu tady máme nepřirozenou vlastně nějakou hospodářsky vytěženou krajinu, pole řepky, nekoneční lány, že se na té mikroúrovně nechováme e, k tomu prostředí správně, mimo jiné i díky věcem, který tady třeba strana zelených jako prosazovala historicky. Jo, a tam si myslím, že jsme úplně ve schodě, že vlastně e, ty jednotlivé kroky je hrozně důležitý e, neustále revidovat. A e, všichni no. na tom neseme nějakou zodpovědnost. Když mluvíte o biopalivech e, první generace, tak tam to je přesně jedna z těch e, větší, na rozdíl od solárního tunelu, s tady zelený nemá nic společného, ale, ale, bohužel teda většina veřejnosti to neví. Tak naopak přesně vlastně přimíchání řepky, to, to, byla nějaká myšlenka, která ale jako z mýho hlediska dnešní strany zelených je úplně překonaná. Vlastně v od roku 2011 neustále upozorňovali na to, že tohle to není efektivní využití ani krajiny, ani vlastně potom něčeho, co má budoucnost pro ty, pro ty motory, který tím nějakým způsobem trpěli a tak. Um, ale chtěla bych se vrátit k tomu, no, jakoby k té katastrofě. Já nevím, jestli jste zaznamenali v médiích um, pohřeb gronského uh, ledovce. Výprava vlastně uh, obyvatelé ostrova se loučili v Kronsku, za definitivně roztál. Mm. Uh, to je jedna z těch uh, dopadů globálního ořívání, s kterým není možný polemizovat. Ten ledovec už tam prostě není a Udělali už tam nikdy nebude. Udělali památní, pokud se nepletu. Okay. Taky ano, uh, desku mu tam vytesali. A, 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 to si myslím, že je asi jako důležitý zdůraznit, že vlastně ten, ten trend, ve kterém se teďka pohybujeme, z hlediska globálního oteplování, je zhruba někde kolem 4 stupňů. A je to vlastně stejný rozdíl, jako když si představíte, když tady u nás naposledy byla doba ledová a teď. Jo? To je vlastně ten posun. To znamená, když si představíte dobu mamutů, jako lovci mamutů, jsme všichni četli, že na základní škole. A potom ta změna toho, v čem žijeme teď, tak stejná změna nás v tom případě jako čeká, pokud se nic nezmění, uh, v budoucnosti. A já jsem chtěla zmínit jednu hrozně důležitou věc, která je trošku jako biologická odborná, ale, ale doufám, že se mi ji podaří říct dobře. Um, protože uh, v, každý jako v každém biologickém systému je vždycky uh, něco, čemu by se dalo říct pufrační kapacita. Prostě ten, ten systém má nějaký vyrovnávací procesy. A uh, ten proces má nějakou škálu... Uh, kdy um, se zdánlivě nic neděje, protože vlastně ty vyrednávací procesy fungují. Ale pak ve chvíli, kdy se odstante na té hraně, tak najednou se jako všechno překlopí a přestane to fungovat. Jo? A jedna vlastně z těch věcí, uh, o kterých se teďka bavíme, z hlediska produkce CO2, je, že obrovský množství CO2 je vázaný třeba v oceánech. Jenomže vázaný CO2 je, je vázaný i na, na pH té vody, to znamená, že ve chvíli, kdy v té vodě bude obrovské množství rozpuštěného CO2, tak najednou to pH se začne změnit a ten se začne měnit a, a ten, to CO2 se přestane vstřebávat. A pak najednou dochází k mnohem větší akumulaci a mnohem vlastně vyššímu nárůstu skleníkového efektu. A to je přesně ten okamžik, kdy opouštíme tu pofrační kapacitu toho, na, na, toho systému přirozeného. A ten systém se pak začne nenávratně Měnit k něčemu jinému. A ta, ta planeta se s tím vždycky jako nějakým způsobem vyrovná, ale z hlediska lidské populace, z hlediska kvality života každého z nás, to může znamenat poměrně drastické změny. A na, myslím si, že to je vlastně ten, ten princip toho i co říká Hans Timmermans, který je vlastně pověřencem Evropské unie um, k, k změně té mitigace a adaptaci na změnu klimatu. A je to vlastně i jako z mého hlediska princip evoluční biologie, kterou už nám říkal na prvním ročníku parazitologie pan doktor Fläger, dnes profesor, že pokud chceme zůstat na místě, tak musíme běžet tak rychle, jak jen můžeme. A um, pro mě je to ten princip, pokud chceme, aby, aby ten život, tak jak ho známe teďka, byl zachovaný, tak musíme prostě dělat všechno pro to, abychom dělali rychlé e, změny, abychom se adaptovali, abychom byli inovativní, abychom běželi vlastně s tou dobou. Protože pokud budeme jenom stát a koukat, tak vlastně e, se všechno změní kolem nás. Já, mám, já vlastně s tím souhlasím v podstatě, ale mám tam vlastně ten problém, že na mě to celý, jakoby ta snaha odvrátit, nějaký ten neko negativní vývoj nebo ten negativní, tu negativní předpověď. Jako vlastně, když se na to podívám realisticky, já jsem spíš pragmatik, na mě působí hrozně vlastně optimisticky ta možnost toho dosáhnout. Mm -hmm. jo? A proto uh, já vždycky říkám, jo, děje se to, nikdo, nikdo uh, nepopírá závěry toho panelu, nebo aspoň my je tady nepopíráme, nám to někteří nevěří, neustále nás obvinují, to, že jsme v fosilní lobby, <laughs> tak to my nepopíráme, my jenom říkáme, měli bychom taky pracovat na tom, aby jsme se tomu přizpůsobili, protože my nedokážeme tu věc odvrátit bez nějaký globální dohody. A tu nemáme. A, a teda ta podle mě je jako totálně v nedohlednu. Ta uh -huh. prostě neexistuje. A já si nejsem jistý, jestli my, když tady budeme něco měnit, úplně dělat nějakou revoluci, tak, že to nějak ovlivníme pozitivně vůbec. Což vy mm. asi jako dokážete na to odpovědět jako, jako vědkyně. Já to vlastně s váma do jisté míry sdílím, protože to je jako hrozně demotivační faktor. A je, je to hrozně důležitý uh, říct, že vlastně ano, ta, ta, uh, ten úspěch toho opravdu závisí na globální mezinárodní dohodě. A proto i třeba mezinárodní vztahy jsou nesmírně důležitý, abychom se nesoustředili jenom na životním prostředí, nebo jenom na ekonomiku, nebo jenom na průmysl, ale abychom se soustředili i na tu vzájemnou spolupráci. Zároveň tam vnímám to, že svět je nesmírně nehomogenní prostředí, ve kterým máme v něčem lídry a v něčem máme země, které jsou jako hlediska nějakého ekonomického růstu nesmírně pozadu, zase mají jako nějaký jiný bohatství, třeba přírodní. A že když se podíváte na tu škálu vlastně těch, těch zemí, které prošly nějakou fází jako velkého průmyslového rozvoje, ekonomického rozvoje, tak už mají za sebou nějaké zkušenosti, zatímco jiné země, věc Afrika, některé země Asie, teprve jako do toho stádia přicházejí. A ve chvíli, kdy my jsme teda zrovna součástí té společnosti, která jakoby v tomhle tomu napřed, to znamená, že už udělala všechny ty chyby i všechny ty pozitivní zkušenosti, které lze udělat, tak je zároveň i jako naše zodpovědnost, abychom udávali tu cestu dál a přitom byli tolerantní k tomu, že ty, kteří tím ještě neprošli, tak prostě jim to jako nemůžeme zakázat. Ale není tohle... Ale to vlastně uh, nejde. Uh, tohle nejde? nejde. No ne, ale jako zeptám se, není tohle strašně naivní pohled, protože my... Já ještě teda bych se pak budu muset vyhrát k tomu, co všemu, co říkal Michal, ale uh, to klidně až po podcastu, ale reálně my si tady budeme říkat Evropa, úžasně jsme vepředu, pojďme. Dneska už padají ty návrhy v Evropském parlamentu, že 30 spotřeby masa se zakáže a budou jako limity. Podsekneme schopnosti automobilového průmyslu velmi tvrdou jako regulací. A budeme koukat na to, jak kontinent nebo země typově Čína, která tyhle ty limity vůbec nemá, naopak dělá jako všechno pro to, aby ten jako průmysl jako jel, vlastně bude získávat na globálním vlivu. Získává, asi, asi tak vypadá, Nedost, nepovede tenhle přístup k tomu, že vlastně kultura, která dneska se k tomu životnímu prostředí chová mnohem jako brutálnějc a, a ten průmysl jako jede bez jakýchkoliv limitů, prostě jako tak možná na základě tohle přístupu, nebo může to být jedna z věcí, která jim umožní získat nějakou světovou dominanci a výsledkem tohle jako hezky, hezky naformulovaného cíle vlastně bude naprostý opak, že my se jako zlimitujeme a, a ten prostor přenecháme jako civilizaci nebo konceptu, který je horší, než který spojuje vlastně to nejhorší, nebo pokud se na to podívám jako jiným, až a nejhorší z obou systémů, jak Kapitalismu, tak komunismu? Mm. Já vás trošku doplním, protože třeba Čína, na rozdíl od USA, je pořád podepsaná pod pařížskou dohodou. Takže um, Čína, ať si o ní můžeme myslet cokoliv, tak uh, si uvědomuje, že vlastně tím neudržitelným čerpáním vlastních zdrojů uh, v nějaké chvíli taky dospěje do bodu, kde už nebude moc dál. Já jsem shodou okolností byla na přednášce tajvanského studenta, který vlastně prezentoval výsledky svého PhD. To PhD většinou uh, trvá čtyři roky. A on nám ukazoval tento prostředí, ve kterém studoval, ukázal nám ho na začátku toho čtyřletého období, kde to byl korálový útes, a na konci, kdy to byla taková takový flek černý, kde nežili už ani um, takový ty mořský červy. A, um, a vlastně ono to nějakou dobu trvalo, ale vlastně to, že se Čína zavázala k tomu, že bude plně pařížskou dohodu. Uh, ukazuje, že to zase u nich neprobíhá tak jako živelným způsobem. Uh, Respektive, no to ještě jako probíhá živelným způsobem, ale že třeba například tím, že už Čína před, odmítla uh, dovážet uh, třeba naše plasty, tak uh, tím už se jednoznačně vyhranila proti tomu, že, že nebude zpracovávat ten, ten, odpad Evropy, že už vlastně některý procesy musí omezovat. Um, a druhá věc, kterou jsem chtěla zmínit, a ta si myslím, že jako došla spoustě lidem v souvislosti s vědou krizí, je, že globální svět sebou přináší velký rizika. Má velké velký výhody, ale, ale ty rizika, um, které se týkají um, zdravotní bezpečnosti, um, potravinové bezpečnosti, ty jsou natolik závažné, že bychom teďka všichni měli přemýšlet o tom, um, jak to aspoň částečně změnit. A já si myslím, že ten trend, kterýho já jsem uh, svědkem, a musím říct, že mám a jako i mi velkou ctí, a mám tu příležitost být součástí skupiny, kterou dá dohromady pan architekt Postránský, který je předsedou nebo vlastně vedoucí osobou Centra Města budoucnosti při Centru robotiky a informatiky. Tak tam je jako velká skupina lidí nesmírně vzdělaných, kteří se pohybují jak v inovacích, tak v digitalizaci. A tam jednoznačně ten nový trend zní. Uh, my prostě teď potřebujeme zkušen, uh, potřebujeme společnost, která je uh, angličtině asi resilient and connected prostě. Um, tak odolná, která je odolná, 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 odolná a zároveň vlastně ale navzájem propojená. Jo. A já v tomhle tom vidím obrovský potenciál uh, jak na uh, úrovni České republiky, tak uh, v rámci Evropské unie a potom vlastně těch dalších vztahů uh, do globálních mezinárodních vztahů. Protože já si myslím, že. Ano, na jednu stranu to vlastně bude znamenat, že některé náklady uh, budou vyšší. Například pokud budeme chtít znova být uh, bramborářská velmoc, tak prostě budeme muset podpořit zemědělce v tom, aby měli nový sklady a abychom ty brambory nemohli dovážet prostě přes půl země Takže vás neděsí ten nový návrh uh, na kolik to je 75% nebo 85% potravin jako z domácích zdrojů, co teď leží ve sněmovně? No, ono uh, Ona jako mě to neděsí, i když je hrozně potom, já vždycky říkám, že džábel je v detailu. A ono to takhle bylo i s těma biopalivama a prostě je to takhle i s potravinovou soběstačností. Takže mě to úplně přesně připomíná, jako ty biopaliva. Mm, já vím, no. E, já, já vlastně se s tím sotožňuji a je, je nesmírně důležité, jak nakonec bude ta legislativa vypadat. Ehm, protože e, my jako v některých věcech jsme poměrně do soběstační, e, jako třeba zatiska e, některých druhů obilí, naopak jsme vývozci, prostě máme jich spousta, ale tam, e, kde to, co vlastně dneska vidíme v těch obchodech, že je drahý, to jsou. Čerstvá zelenina někde, jako čerstvý ovoce, tak to jsou komodity, které jsme z byli schopni vypěstovat a, a nějakým způsobem i zadiska třeba nastavení, špatného nastavení zemědělských dotací, který třeba do, i do Evropské unie. A tam je jako moje velká kritika toho, jak, jak vlastně to v Evropské unii uh, funguje a jaký velký lobbystický skupiny vlastně se toho, o toho za, zasadili. Um, tak ale to, zase to je prostě jenom um, schopnost vyjednávat. Uh, pokud jste politik na nějaký úrovni české vlády, tak prostě máte vstup do rady ministrů, můžete tam přijít a můžete, a, a u nás to není jenom, jenom, Česká republika, prostě V4 přece jenom v Evropské unii může mít nějakou sílu a zatím bohužel je ta síla jako spíš negativní než pozitivní. Ale u toho zemědělství není to právě ta příležitost za mě maličko promarněná, protože to je věc, na který se asi shodneme všichni, že, že vlastně na polích nerostou potraviny, Jo, to prostě jsou příměsi do, do biopaliv na poměrně zásadní ploše devastují, přispívají nějakým způsobem k tomu suchu katastrofálnímu. A nemusíme být jenom u té rostlinné výrobě, můžeme i té živočišné výrobě, která je opravdu zvrhlá za mě a totálně cynická, a vlastně e, šílená. Jo. Vlastně něco takového je nepředstavitelné, kdyby ty lidi do toho víc viděli, tak by třeba některé ty věci vůbec nejedly. Uh, a tam já vidím maličko právě tu promeškanou šanci za mě u zelených, protože vy, když jako budete prodávat tu globální dohodu, pařížskou dohodu na naplňování těch cílů, což byť by to bylo sebe pozitivnější, tak nakonec toho člověka přece jenom zajímá, jestli, jestli to maso, jestli ta kráva jako měla vůbec nějaký důstojný podmínky životu, nebo nebo jestli ta zelenina jako byla vypěstovaná bez pesticidů a, a, a podobně. Jo. Mm. Já s vámi vlastně souhlasím, to je pro maněná šance zelených, protože uh, ono to má samozřejmě nějaký historický souvislosti. Když se podíváme třeba na rakouský zelen, tak ty mají naopak velkou podporu místních farmářů. A je to proto, že rakouský zemědělství je založený na rodinných farmách. Prostě průměrná velikost rodinné farmy je 17 hektarů, uh, všichni k půdě mají velký vztah a tím pádem je možné vlastně s těma uh, jako uh, jednat jako s nějakou skupinou stakeholderů, který, um, který zajišťují v té zemi velmi legitimní zájmy. V uh, schodu okolností teď je vlastně spolupředsedou um, Evropských zelených um, Thomas Weitz, který je původem taky farmář, je to zároveň um, člen Evropského parlamentu. A, a ten třeba pro mě je úplným stělesením toho, na co by čeští zelení měli mířit. To znamená farmáři, kteří si uvědomují, že Starat se o půdu je nesmírně důležitý. A, a majitní vztah. To, to všichni víme, že u nás není. Prostě bylo to přerušené už v dobách pozemkových úprav, a pak na to navázal ještě hůř komunismus. A vlastně ten, ten trend se prostě nepodařilo vzhledem k těm zájmovým skupinám zlomit. A tam opravdu jako tkví velký neúspěch. A musím říct, že třeba když se podíváte na Green New Deal, tam se, jako se nejedná jenom o uhlíkovou neutralitu, tam se jedná vlastně i o ten plán od farmáře ke spotřebiteli, o farm to fork, kde je tam jasný plán, jak vlastně je důležitý dávat tu příležitost produkovat a konzumovat v tom místě, to znamená, aby se nemuseli převážet zvířata přes půl, uh, Evropy, aby ta produkce probíhala co nejvíc místě, aby se ty zdroje i, i naopak potom ty odpady nějakým způsobem um, využívaly v tom místě. Uh, tohoto je toho součástí a, a vlastně. Ale není to vidět. Um, není to vidět? Myslíte u nás to není vidět? U nás to není vidět u nás ale to není to vidět asi ani v Evropě předpokládám. Nebo... Jo, protože je to teďka vlastně součástí toho, uh, toho návrhu, který. který uh, Evropská komise představila, který vlastně teď jako s tím, s tím celým balíkem, jako ty evropské nové generace, jak toho nazvali, tak teprve všichni budeme vlastně projednávat v těch národních parlamentech a Evropský parlament se k tomu bude vyjadřovat. Ale vlastně jako to nastínění toho plánu, jak to udělat, tam za mě rozhodně je. A u nás to bude obrovská výzva, jak prolomit ty ty skupiny, které teďka tohoto ovládají a které budou rozhodně proti. A, a přitom všichni víme, že ten model, který je například v tom rakousku byl pro nás velmi použitelný. A teď myslíte zájemové skupiny u nás nebo ale na u tý, nás je zájmová zájemová skupina i premiér že? Ano. <laughs> <laughs> ne, ale uh, dobře, ale asi asi jako se shodneme, že pokud se fakt bavíme, přesně biopaliva, dotace, na, dotace, i které šly na to, aby se u nás vlastně nic nepěstovalo, jo, aby jsme nekonkurovali uh, francouzským zemědělcům a tak dále, mm -hmm. tak to, uh, jako vy máte pocit, že tohle jsou věci, které se podaří prolomit? Teď nemyslím v tom českém kontextu, tady budou asi jiný jako um, ot otazníky, ale jako celoevropsky? Mm -hmm. uh... Já tam vnímám na úrovni Evropské komise i Evropského parlamentu, že je tam vůle to změnit. Jestli se to podaří jako úplně změnit, to vůbec nedokážu odhadnout. Ale vidím, že je tam vůle o tom mluvit, protože vlastně to, jak je to nastavené v této chvíli z hlediska finanční pomoci, tak je pro ty příjemce velmi zajímavý. A, a je to tak nastavené proto, aby chtěli spolupracovat. Tam se nemá prosazovat něco na sílu. Tam, tam to vlastně jako je o tom, že. Uh, nikdo by neměl být nějak zásadně znevýhodněný, ale zároveň celý ten proces by měl um, přispívat, přispívat k transformaci, která umožní těm státům, aby si každý zachovali nějakou část uh, svojí produkce, na kterou jsou třeba uh, z hlediska nějakých klimatických podmínek, je, je to pro ně vhodný. Um, a, a tím spíš teďka vlastně z hlediska toho nového rozpočtu, uh, tam bude velký důraz na to, že některé věci si prostě budeme muset v Evropě být schopni zajistit sami. Já přemýšlím, že to jde vůbec. Já se ještě vrátím. Ještě protože jsem vám v jednu chvíli řekl, že něco nejde, mm -hmm. a pak už jsem to nedopověděl. Ale k tomu konceptu byste říkala, že některé ty národy, které vlastně neměly tu možnost těžit z těch fosilních paliv, protože celá ta naše prosperita je založená na fosilních palivech a samozřejmě některé ty národy nemaj, nejsou tak rozvinutý, nebo země spíš, a teprve se dostaly pořádně k využití potenciálu těch fosilních paliv. A vy jste říkala, že vlastně máme to nechat být, nebo jste naznačila, ale já si myslím, že to vlastně nejde, že my nebudeme schopni splnit ty cíle, které jsme si vytyčili, eh, aniž bychom je jako nechali být. Protože my budeme muset říct, a vy to musíte dělat taky, protože jinak toho nedosáhne. Uh -huh. A já si myslím, že to vlastně je ten největší problém. Že ta problém není ani tak ta Čína, která samozřejmě, protože si to životní prostředí zničí natolik, že ve výsledku pochopí, že si ho musí taky nějak jako hlídat a chránit. Ale Čína je mnohem rozvinutější než zbytek toho světa, bez kterého my to nebudeme schopni udělat. Mm -hmm. A, a jak jim vlastně nařídíme, aby oni se chovali zeleně? A já to doplním, protože já jsem vlastně jako nemyslela v nechat je bejt jako vlastně, ať si dělají, co chtějí. Já jsem vlastně tím myslela jenom to, že každý z nás má za sebou nějakou křivku, to znamená nějakého jako vrcholu a produkce třeba CO2, když to takhle vezmeme, jako, jako, symbol toho, kolik, kolik jsme toho vyprodukovali. A, a my jsme teda někde jako na, na, na tom kopci nebo možná i na vrcholu, a, ale ty státy, které jdou v tom hospodářském rozvoji um, za náma, tak jsou teprve někde na úpatí toho kopce. A my vlastně bychom jim měli uh, rozhodně s nimi vyjednávat o tom, jak, jaký cíle uh, musíme všichni společně dosáhnout a, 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 k čemu se oni potřebují zavázat. Ale zároveň po nich nemůžeme chtít, aby vlastně měli všichni úplně stejný limity jako my teďka, protože vlastně tam musí být nějaká doba, kdy to jako, ta transformace musí proběhnout. A oni, protože jsou, my už jsme třeba v vodě C, ale oni jsou teprve v vodě A, tak oni prostě potřebují mít bod B, který jim umožní tu transformaci. Ve chvíli, kdy jim to neumožníme, tak vlastně jim sebereme ty nástroje. Přesně tak. A tak jsem to myslel. <laughs> Já jenom nevím, jestli to jako, o, jako velmocema typu Čína, která um, má jako jasnou velmocenskou ambici, za druhý, dneska se relativně málo třeba píše o, o jejich aktivitách v Africe s ohledem hmm. jako zajištění nějakého nerostního boctví a tak dále. Tak jestli. Jako, já rozumím, že v, v Evropě ten pohled, řekněme, eurokratů je takový. no tak teď budeme vyjednávat a necháme někoho se něco jako zavázat, ale ona potom, ta jako reálná politika takhle úplně jako nefunguje jo? a bojím se, že u celého toho Green Dealu, nebo bojím se, já skoro doufám, že to jako hodně narazí na, na, na jako demokratické procesy v těch jednotlivých zemích, protože to není jenom Vlastně jako referendum, jestli chceme, aby byla hezčí příroda, ale tam se bude pro to Ty věci, o kterých se bavíme, typu limity na, na domácí potraviny, prostě povedou úplně logicky ke zdražení produkce a má to sociálně ekonomický dopady. A já si myslím, že. Tohle jsou věci, které jako málo kdo se jako dneska pojmenovává a že budou vyvolávat obrovskou rezistenci a že i u těch velkých zemích, kde jako Německo, který prostě musí financovat typově tu čistou energetiku a, a ty Němci zatím to vypadá, že jsou jako ochotní akceptovat e, vlastně jako větší daňové zatížení e, pro to, aby to tak bylo, tak e, tam taky může nastat bod, kdy to povede jako k nějaký radikalizaci nebo k, k tomu, že ty lidi to prostě neunesou. Mm -hmm. A teď jsme, jsme po nějakém ekonomickém nárazu, který najednou spoustu jistot jako odboural, když si prostě všichni mysleli, no tak teď bude nekonečně jako takhle dobře a pojedeme jenom dál a dál. A z uh, zdaleka vývoj těch technologií přece ne, n, jako, n, nikomu nedává jistotu, že se ten jako, transfer, kterou, který si nějaký úředník jako vybájí, že prostě přejdeme na nějakou čistou ekonomiku, že, že je re, jako ekonomicky realizovatelný. Mm -hmm. Já možná, jako, že jste to zmínil, protože to, jako, mně přijde nesměněnostný téma. Uh, je hrozně důležitý, s čím porovnáváme uh, Green New Deal a, a, a pařížskou dohodu. Uh, protože um, když se třeba podíváte na výzkum České zemědělské univerzity, ta vlastně vyčíslila že Česko v této chvíli je v nějakém nějaký fázi, kdy se u nás oteplo o 2,3 stupně a ročně nás to stojí 80 miliard. Jo? Všechno to, co je spojené um, se suchem. Ve na... smyslu jako rozpočtových nákladů na státní úrovni? nebo, nebo i jako... Za sanaci. To, přesně tak. Sanace jo. na všech úrovních. Na všech úrovních i soukromých. Ano. Jo. To znamená vlastně tahle ten dopad, který je spojený s tím globálním oteplováním a u nás důsledkem sucha, na nás ročně stojí 80 miliard. A uh, když se podíváme na ten trend, to znamená, ten trend je dneska 4 stupně oteplení, tak ten trend uh, rovná se 230 miliard ročně. A to je to, co my musíme uh, mít na mysli. Že my to nesrovnáváme s tím, že tohle nás přece jako z hlediska transformace na zelený řešení bude stát tolik, ale my to musíme porovnat s tím, co nás to bude stát, když je neuděláme ty, ty transformace. A, a z mého hlediska tohle je úplně klíčový a, a vztahuje se to k tomu, co jsem říkal o tom, že musíme běžet tak rychle, jak umíme, abychom dokázali stát na místě. Prostě pokud si chceme zachovat svůj současný životní styl, svou současnou kvalitu života, tak se musíme měnit, musíme inovovat, musíme a, se přizpůsobovat těm, těm podmínkám, protože když to neuděláme, tak prostě to naše prostředí se změní a my jenom budeme sanovat. Počítáte v tomhle, v téhle uvaze s demokracií? <laughs> jo, že? <laughs> jak to já myslíte? Roz... No, v tom, že... A já rozumím, proč to říkáte, jak to říkáte. Říkáte, my se musíme všichni změnit. Ale já to vnímám tak, že, že, že jako vývoj západní civilizace dospěl do bodu, kdy jsme si řekli, že obrovská hodnota je uh, svoboda a demokracie. Jo? Že jako osobní svoboda jako je vlastně základní předpoklad pro a rovná a se prosperita. A rovná se vlastně prosperita. Ale to, o čem vy mluvíte, je, že vy říkáte, já je třeba nějaká politická skora na evropský úrovni, jakože tam se má jít, ale je dost možný, že spousta lidí to takhle vůbec jako nevidí. A že vůbec nebudou schopni přistoupit na to, že jim někdo bude říkat, musíte rychle utíkat, zrychlit a celý se to tedy musí transformovat. A jako, protože pak to nepochybně tenhle přístup povede k tomu, že budeme muset jako jít nějakou trošku jinou cestou než jako čistá demokracie, protože spousta lidí řekne, jako já třeba na tohle nepřistupu, na tuhle jako argumentaci. Mm -hmm. a budu volit tak, že jako nechci, aby se mi zdražily potraviny, a chci tohle a chci tamhle to a třeba nevěřím elektromobilitě, Uh, ale pak už ten protitlak, uh, já nevím, jak to jako říct, zjednodušit tu myšlenku, ale... Uh, řadu lidí to prostě není dostatečně sexy představa. Tak. An ani akceptovatelná. Mm -hmm. To je jako velmi dobrá poznámka, že to není sexy představa. A pak je samozřejmě důležité, jakou máme představu sexy um, jako tu alternativní. Jo? Protože, uh, a to je to, co jsem zmiňovala na začátku, já si myslím, že ve chvíli, kdy vlastně Um, jako žijeme v době, kdy fakta nic neznamenají, tak vlastně je hrozně obtížný a, a, úplně rozumím tomu názoru, že vlastně jako já tomu nevěřím a tím pádem to to nechci podpořit. A, a vlastně takového člověka jako nejsme schopni přesvědčit um, ničím. A, pokud, a, co se stane, když jako 60% lidí v tom jako ne? Tak to bude mít své důsledky. Jo? Hmm. Já, já, jako v tomhle tom, uh, já prostě jsem velkým příznivcem demokracie, ačkoliv si uvědomuji její velké limity. Um, a velmi bych se tady podepsala pod, pod citát Václava Havla o demokracii. Ale... Uh, konkrétně? Um, no, ten, ten, <laughs> ten, že kdo to myslí s tím národem dobře, tak uh, mu velmi svazuje ruce a ten, kdo to s ním dobře a nemyslí, takhle. mu umožňuje téměř no. cokoliv. Uh, to si myslím, že um, se jako na mnoha úrovní v České republice potvrdilo. Ale... To vůbec jako v mých očích neznamená, že by tady neměla být demokracie, že by tohoto všechno nemělo být demokraticky přijímaný. Já hlavní problém vlastně vidím v tom, jakým způsobem se to například konkrétně v České republice dělá. Já si prostě myslím, že tady na mnoho témat vůbec neprobíhá veřejná debata. To znamená, že lidi přijímají nějaký. Vyřekla um, vyjádření vlády, a teď se klidně můžeme podívat na ten příklad uh, ohledně jaderní energetiky. Tady vůbec neprobíhá um, diskuze uh, s, jako s lidmi, kteří s tím mají po odborné stránce nebo po ekonomické stránce na, um, svoje velké zkušenosti v nějakém veřejném prostoru, tak aby ta veřejnost si mohla říct, ano, jako jsem, jsem na to připravený, prostě moje děti budou do roku do 58 platit um, za, za dukovany, anebo ne, jestli je tady nějaká alternativa, tak já o ní chci slyšet trochu víc, než se rozhodnu. Ale toho tady vůbec nevěží. A, um, A či je to chyba? No jako z mého hlediska je to chyba toho současného politického vedení. Protože to je přesně to, o čem vy jste mluvil z hlediska toho Smetanova nábřeží. Prostě buď jako se snažíte něco udělat na sílu a, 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 nějakým jako způsobem hlavně, aby o tom nikdo moc nevěděl a pak se s tím všichni musí vyrovnat až ve chvíli, kdy se to najednou stane a buď je to jako dobrý rozhodnutí, nebo to taky není dobrý rozhodnutí a a nebo postoupíte tu, tu, cestu, která je teda opravdu zlouhavá, je nepříjemná, někdy přesahuje několik život, um, volebních období, což je jako velmi nesexy. Um, ale vlastně na konci máte nějakou šanci, že to řešení, který, který z toho vzejde, tak bude vlastně pro většinu té společnosti přijatelný. Hmm? Já se, já u tý, ještě zůstanou u těch dukovan. Uh, podle mě tam je jeden jako zásadní problém. Já si myslím, že ta věc by neměla stát. Tomáš si možná myslí něco jiného, ale za mě to je prostě drahý, zastaralý prostě projekt, nesmyslný, naprosto lepší počkat, jak se vyvine jaderná energetika tady nedaleko v Řeži. Prostě ty projekty jsou poměrně nadějný. Nicméně, podle mě částečný důvod, proč neprobíhá ta debata o dukovaných je ten, že vlastně protiváhou jsou obnovitelný zdroj. Uh -huh. Jednoznačně, pokud chceme snižovat emise, což asi chceme všichni. Uh, ale já mám pocit často, že lidi nevnímají uh, ty obnovitelné zdroje jako vlastně reálnou možnost, uh -huh. protože uh, ono se často. V... A ty lidi jsou přirozeně skeptický, to vidíme na celé řadě úrovní ono se o nich mluví jako o něčem, jako co vyřeší všechno. Ale, ale když se podíváte na jako tu praxi a podíváte se třeba i do Německa, tak my víme, že nevyřeší všechno. A tady se nevede ta debata, pojďme postavit větrníky, jo? ale aby jsme mohli mít větrníky, tak tomu třeba musíme mít plynovky jako záložní zdroj. Že vlastně my se nej, nejsme, kdyby jsme řekli, můžeme mít obnovitelný zdroje, ale prostě částečně ty fosilní palivata musí zůstat, aby ta síť byla bezpečná, tak si myslím, že by to vzali. Uh -huh. Tak by ty větrníky klidně podpořili. Uh -huh. A podpořili by i ty solární elektrárny. Samozřejmě tam bohužel došlo k tomu tunelu, který jako celou tu věc dost poškodil ale jsou to i jiné možnosti. Ale o těch se nedebatuje, protože já si myslím, že ty lidi chtějí slyšet tu pravdu a ta pravda uh, a myslím si, že to je i vlastně u těch zelených jako nezaznívá úplně celá. Mm -hmm. Tohle mě přijde nosný téma. Já se já se třeba osobně domnívám, že pokud by bylo možné v naší republice uh, zřídit nějaký status jako přechodního plánu, tak já jsem všema deseti pro abychom tady vlastně vytvořili nějakou infrastrukturu na plynové elektrárny, protože v tom je nejenom vlastně v dnešní době, kdy plyn je nesmírně levnej, tak je jako velmi dobrá alternativa levné energie, ale zároveň je tam samozřejmě ten aspekt toho ukládání ty energie, který je nesmírně významný. Ale um, tak, jako se už dneska vlastně i, v, i věci na Akademii věc chodují na tom, že jedna energetika v té svojí původní... Um, jako centralizovaný podobě už je pase a že vlastně to, to v této chvíli nějak bude přežívat a bude to nějaký přechodný řešení a nastane jiný řešení. Tak vlastně já i ten plyn vidím jako přechodné řešení, protože uh, zase se jedná o nějaký fosilní zdroj, který nějakou dobu bude uh, jako dispozici, ale pak už uh, za nějakou další dobu dispozici nebude. A můžeme se prostě stát svědky toho, že, že bude takzvaný plynový tunel, to znamená, najednou vlastně jako uh, se tahle ta myšlenka něčeho, co, co by mělo posloužit jako přechod k něčemu opravdu jako udržitelnému, tak se zase nějak zneužije. A to je jediný důvod. Uh, proč třeba um, my o tom jako zelení nějak otevřeně nemluvíme ale přitom uh, jako zadiska praktických řešení, to, to já vidím je úplně jednoznačně a mnohem lepší variantu, než postavit teď dukovany, vidím za jako za 15 miliard, bychom prostě mohli postavit plynové elektrány stejného výkonu. Přesně hmm. tak. My tam musíme, jako, vy byste měli těm lidem říct, je to jedno, to je vaše strana, <laughs> ale já si <laughs> ráda poslechnu vaši radu. <laughs> ne, za, za mě, tak já teďka se vtělím do role uh, zeleného politika porace, marketingového poradce. Vy byste měli říct, že ten cíl je dosažitelný. OK, já to beru. Za mě je dosažitelný v roce 2100 třeba. A vy byste měli říct: ale k tomu cíli vede nějaká cesta, hmm. která ty fosilní paliva úplně nevylučuje protože uh, ta síť musí být stabilní. A to prostě je jako jasný a nějakým okamžitým přechodem na obnovitelné zdroje prostě můžete napáchat dost školy. A vlastně, kdybyste tohle řekli, tak si myslím, že ta podpora pro to jádro v této podobě, ve kterého já, by v té zastaralé 70. léta, ve ho vláda chce, bude mnohem nižší. Hmm. Děkuji. Já jsem v tom chtěla říct, říct ještě jednu důležitou věc že vlastně si myslím, že to je dosažitelné mnohem dřív než v roce 2100. Jo, my tady třeba máme report komory obnovitelných zdrojů, nebo je tady poměrně významný článek vědců ze Stanfordu a z Berkeley, který třeba odpovídá na tu otázku, tak jak se o tom často tady mluví, že vlastně Česká republika není vhodná na obnovitelné zdroje, že to tady prostě nejde. A, a ten jednoznačně vyprac, vyvrací, um, uh, že to není pravda, že vlastně uh, i Česká republika má potenciál být v roce 2050 uh, úplně neutrální z hlediska um, produkce CO2. Ale teď, teď, mluvím čistě o hypotetické situaci, jo, až je to jako uh, vysvětlím. Ale vlastně um, oni se zabývali tou rozlohou, klimatickýma podmínkama a nebrali v úvahu ani jádro, ani biomasu, jenom čistě rozvoj fotovoltaik, větrných elektráren, vodních elektráren. A jenom aby zjistili, jestli vlastně na, obecně ve světě jsou státy, které třeba opravdu jako jsou tak nevýhodní, že to u nich nejde. a ten paper se třeba zabývá 143 státama, který pokrývá 98 všech producentů CO2. A u všech těch států, u všech těch producentů CO2, jim vyšlo, že do roku 2050 můžou být, z hlediska svých dispozic, plně závislí na obnovitelných zdrojích energie. To důležité, co jsem k tomu chtěla říct, je, že to znamená, že. Jako neschopnost to udělat, tudíž neznamená v těch podmínkách, které máme, jako geomorfofyzických, ale v politických a kulturních. To znamená, um, dokážu si představit, že prostě budou oblasti, kde lidi nebudou chtít mít větrníky nebo nebudou chtít mít plynovou elektrárnu nebo něco. Uh, ale, ale víme, že z hlediska technologického je to možné. Um, když se vrátím k té komoře obnovitelných zdrojů, tak ty vlastně zase. Um, Velmi dobře popisují svůj plánek: do roku 2030 by 80 všech um, zdrojů, které jsou teďka vlastně z, z neobnovitelných zdrojů, mohlo být z obnovitelných zdrojů. Uh, a znamenalo by to samozřejmě um, do velké míry vypnutí um, uhelných elektráren. Uh, ale je tam jako velmi jasný, dobrý uh, ekonomický plán, kdy zhruba 118 miliard jde vlastně do výstavby obnovitelných elektráren, kde 50 miliard z toho jde přímo do obcí, kde vlastně se můžou uh, rozvíjet ty komunitní projekty. Um, a uh, a ten plán už existuje i v Čechách, takže jako ty nástroje tady existují. já, já ti do toho skočila a tě k tomu. <laughs> já poslední, moje, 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 jako poznámka tady k tomu a vrátím se do míšku pod brdy, protože já jsem čekal, že tohle řeknete. Samozřejmě. <laughs> a, Chyták. A, koukal jsem se na, na Českou asociaci větrné energie, já, také se to úplně přeci nemenuje, ale víte, co myslím. A koukal jsem se na, na mapu potenciálu větrné energie v Česku. A v nížku máte vlastně jeden z největších potenciálů větrné energie, nebo samozřejmě ten největší potenciál je v Krušných horách na Českomoravský v Vysinkách. Ale ty brdy jsou jako na té mapě poměrně, tam je ten potenciál je tam značený, ta červená je jako dobrá tam ta červená je. Ale když se tam vlastně podíváte, tak vy tam ty elektrárny nemáte. A já už jsem shodu o někdy minulý týden se bavil s jedním investorem, ko, který chtěl stavět větrné elektrárny všude možně po republice. A vlastně byli mu odmítnutý, uh -huh. jo, protože ty lidi je tam nechtěli. A jak to vlastně je v tom Níčku? Vlastně vy, vy jakoby vlastně tam můžete mít ty elektrárny. Uh -huh. Nebo proč je tam nemáte? Jo, správná otázka na tělo. Um, protože vlastně z hlediska uh, toho řízení nejenom státu a kraje, ale i obcí, obcí je nesmírně důležitá jedna hodnota, a to je nějaké kulturní dědictví. Třeba když se podíváte na Míšek, tak Míšek uh, má uh, dominanty, jako je Míšecký zámek nebo barokní areál Skálka, který stojí nad ním. A vlastně projekty tady třeba se týkaly jenom čistě rozhledny, to znamená nějakého objektu na vrcholu Brd, který by se díval dolů do toho údolí, tak stroskotali na názoru památkářů, že prostě ta dominanta, která tam je, tak by neměla být ničím porušená to se samozřejmě jako zadiska nějakého um, budoucího vnímání někdy může změnit. Ale já tím chci říct to, že vlastně pro mě je tohoto taky nesmírně důležitý. To znamená, že pokud by to znamenalo zrovna v, našem, v naší malý kotlině Míšecký, a že bychom tím narušili nějaké kulturní dědictví, tak si myslím, že bychom se měli dívat na jako jiné varianty. Jo? já si třeba myslím, že tam máme obrovský Uh, Bramfield. Um, hned uh, vlastně zadání címníčku. To má velký potenciál uh, být pokrytý fotovoltaikama, případně uh, mít tam bioplinku na komunální odpad, ze který se dá vyrábět biometan, můžou všechny naše kukačky vyvážet uh, popelnice a přitom být poháněný tím bioplynem. jako My tam máme mnoho možností v tomto smyslu. A to si myslím, že je hrozně důležitý v tom rozhodování. Prostě uh, ne každý místo je vhodný i jako z hlediska toho kulturně sociologicky politického, ale, ale má to nějaký jiný varianty. A já bych hrozně ráda podpořila vždycky v každém místě ty varianty, pro který tam je nějaká vůle. Pokud se nemýlím, tak třeba podle toho reportu z toho Stanfordu vycházelo, že 20% produkce České republiky jako z hlediska elektřiny Uh, může být na, na střechách čistě jenom, vlastně na, na střechách občanské obovenosti a na střechách uh, soukromých rodinných domů, bytových domů. 20% to už je dost významný. Uh, a pokud bychom podpořili tohle, tak si myslím, že jako zadiska kulturního dědictví, to je v podstatě jako velmi malý uh, kompromis. Na, a, a u nás to vnímáme jako mnohem hodnější řešení. Um, vy jste vlastně mm. konzervativ. <laughs> no, to říká Já se, já se, já se jenom zeptám, protože vlastně vy samozřejmě citujete vědecký studie a Není tam jako jeden strašný problém v tom, že a pokud řada z nás přijde jako při svým, při svým normálním, ve svým normálním životě a v práci jako s, do kontaktu s opravdovýma akademikama, tak jako dost často ve vás narůstá skepse k tomu, že nějaký pan řekne, no to je vlastně strašně jednoduchý a do tohohle roku je možnost udělat tolik procent obnovitelnýma zdrojema. A což většinu přesně začne narážet jako na naprosto praktické věci a odpory v tom místě a přitom vlastně největším drivem, když se na to podíváte dneska, co se týče nějakých obnovitelnějších zdrojů nebo jako moderního přístupu k energii, tak jsou také soukromý biznis nebo soukromí podnikatelé, typově Elon Musk, firmy, které se na to zaměřují a jako jdou. No, většinou přece ty, ty, státní iniciativy přesně končí tím, o čem jsme se bavili, že má jako negativní dopady typu biopaliva, nebo jako věci, který, který skončí špatně, protože je plánují někde od zeleného stolu v Bruselu nějaký úřednice. E, pro mě v tomhle fascinující byl teďka dokument, nevím, jestli jste měla šanci vidět, s Billem Gatesem, myslím, že to je na Netflixu, Inside, nebo na HBO možná. Inside, možné, Bill's, Brain, Inside to... Bill's Brain. Který se tomu tématu z pohledu jako podnikatele věnuje. A došel jako k extrémně nepopulárnímu názoru, za který asi byl ze všech stran dost šikanovaný, že to řešení z jeho pohledu, tak aby splňoval jako reální nároky, jsou nové konstrukce jaderných reaktorů. Jo? Já, jsem, já jsem to četla, no? jo, celý, celý to teďka v tuhle chvíli ztroskotalo na obchodní válce Amerika-Čína, protože ten jeho plán byl vlastně využít toho boomu v Číně jako a jejich otevřenosti novým technologiím, vlastně ten reaktor tam postavit úplně na novo, ale nejsou tohle lidi, kterým bychom měli poslouchat mnohem víc než jako, já ne, nechci říct anonimní panely, panely se... ale jako akademiky a, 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 a úředníky, a nemyslím to hanlivě, jo? ale že ty lidi vidějí opravdu jako část toho, toho problému a jejich řešení dost často, jak jsme světky končí jako na prakticky špatném provedení. Uh -huh. Já si myslím, že takovéhle lidé bychom určitě měli naslouchat, ale nevidím důvod, proč bychom je měli naslouchat přednostně. Jo, to je to jako vlastně jeden z těch stakeholderů, kteří v tom hrajou nějakou důležitou roli. A i u nich je nesmírně důležitý, o, o, jakých podmínkách se bavíme. Já prostě nevěřím globálním řešením, že jako všechno bude prostě takhle a teďka to všichni implikujte, a implementujte a jako všechno bude v pořádku. Tak je to prostě ve světě nefunguje. Ale Green je globální řešení pro Evropu. Ano, jako z hlediska nějakého konceptu, ano, ale z hlediska toho konkrétního provedení rozhodně ne, a proto vlastně i Evropská unie dává tak velkou um, vůli těm jednotlivým uh, členským státům, aby se rozhodli, jakým způsobem to budou naplňovat. Jako důvod vlastně, proč se u nás teďka projednává projednává edukovaný, je, že to má podtitulek uh, čistá produkce energie, protože uh, z jako z nějakého důvodu mě naprosto neznámýho se dá, vláda pořád domnívá, že jako jim Evropská unie zafinancuje jádro uh, jako čistý zdroj energie. A, ale já si myslím, že jako ze všech těch indicí už musí být jasný, že, že to není pravda, že prostě tohoto nebude podporovaný Evropskou unii. A, a jak se třeba v některých jako věcech třeba nemusíme shodnout, tak musím, že v tomhle tom se úplně shoduju s minoritním akcionářem Česu, panem Šnobrem, který <laughs> Náš v poslední... bývalý host našeho podcastu. Tak... Jo, vidíte, a který to jako říká velmi dobře. Prostě a v podstatě říká to, o čem jste mluvil z hlediska těch plynových elektráden, s tím já se úplně hmm. sotožňu. A, že prostě tady jsou nějaké řešení, a, které jsou vhodné pro nás, pro Evropu a, a těch bychom se měli držet. Teď jste mě úplně Nevím, jestli pozitivně nebo negativně, ale. Ne, ne, vlastně pozitiv, za, za mě jako pozitivně, protože jste připustila, že tady je nějaká přechodná fáze, kdy, kdy prostě ta věc může vypadat trošku jinak, což já jsem nečekal úplně, se přiznám. Já možná ještě, ještě jeden dotaz, zase trošku přeskočím. Vy jste na začátku řekla tu větu, že jste vstoupila do, do strany zelených a. Nevím, jak jste to formulovali, v ní umřete, nebo dokud ta strana bude existovat, tak, tak, tak v ní budete. To znamená, že to je otázka, jestli, jestli, Zemřu jako jestli zemřete jako zelená. Ale um, čistě pragmaticky není vlastně možná lepší ta cesta jít jiná do ano. Do, ne, nechci říkat do ano, teda, jo, ale jít do jiné strany, uh, která má jako širší paletu témat a tam reprezentovat. To zelené křídlo, který dostane ty témata do reální politiky, než být uzavřený vlastně v bublině, která v tuhle chvíli jako není schopná oslovit větší spektrum lidí? Jestli to není jako proto téma lepší? Pro um, ten pokrok mm -hmm. s vašima očima? Um. Tady zase. To byla dobrá otázka. zazní. No, na tělo. <laughs> můj konzervatismus. Protože já vlastně, a hrozně mě to překvapilo, když jsem byla součástí jedné skupiny, jak jsem o ní mluvila, hodně, Centra Města budoucnosti, a je jeden z těch členů, který je skoro okolností výrobcem dronů, a teď vlastně jako se zabývá nějakou tématikou, jak pomáhat ve zdravotnictví a dodávkách, a tak vlastně jako z mého hlediska velmi technicky, progresivně, inovativně zaměřený člověk, tak říká, že vlastně takový největší problém, který vnímá v dnešním světě, je, že a, a vůbec vlastně v české politice, že v něm chybí ideály. A mě to jako se na to nesmírně zarezonovalo. A já musím říct, že ta odpověď na tu vaši otázku je, že ač jako velký praktik, tak já se přiznám, že já jsem jako v některých oblastech vlastně idealista. Já si myslím, že je důležitý um, za tu barvu um, jako bojovat a stát za ní, i když je nepopulární, i když prostě uh, se jí nedaří. Um, zároveň věřím tomu, že se to změní. Uh, já prostě, když vidím ten vývoj v Evropě, tak uh, věřím tomu, že je to jenom otázka času a možná, že se toho já osobně tady v té straně nedožiju, ale, ale věřím tomu, že jako tím, co budu dělat já, čím, čím přispěju, takže že jí pomůže na té její cestě k tomu, aby ten hlas její byl silnější. Tak to byl krásný. krásná tečka. A my teda s tím souzníme, protože my oceňujeme, My když vám děkujeme, jako... přejeme vám hodně štěstí, abyste se dostali do parlamentu a zasedli z ODS zase jednou. Vládě. <laughs> abyste byli Já. v pravicové vládě tím zeleným svědomím. <laughs> Já vám to za to přání děkuji, když nevím, jestli to není medvědí služba, ale moc si toho vážím. Tak jo, děkujeme, děkujeme za příjemnou diskuzi a hodně štěstí. Já taky moc děkuju.